Dáme alespoň jednu společnou fotografii, abychom měli na co vzpomínat. Tomu nikdo nikdy neuvěří. Protože tomu nikdo nikdy neuvěří. Tomu za pár let nikdo nebude věřit tomuhle. Za pár let bude možná jenom vzpomínat na to. Já bych hned, protože potom si to. A to za pár let bude polehčující okolnost. Potom S těma rudýma nějak hvězdama. v průběhu toho dne, kdo to ještě neučinil, prostě vás vyberte ty prachy mezi sebou a je to 100. 100 korun za hlavu. Tři, dva, jedna, start! Boom. Dobrý. Nejdražší videoklip všech dob. To vypni, to nemá smysl tohle, vole. To máme dobrý. A Němci se vstoupili. Jo, to je nástroj chlapa. Ale myslíte si, že bych si s tím poprvé v životě mohl vystřelit? Si dáte prdel. Já to nebudu dělat, ty vole. Krásný. To je inteligentní. Usmívejte se, kluci.